to už... že na to, že to v takovém prostoru malé, dá se říct, jsou tady pěkné věci. Protože znám to, protože dělám pro Bašáta hodně fotím a jsou tady fakt pěkné věci. A navíc ještě, já jsem původně jako Ostrovčan. Mě Frantu Bezděka velice dobře, mám od něho strašně moc obrazu, protože mamka s ním nějak tak spolupracovala na obecním úřadě, nebo tam na Národním výboře tehdy. A jsou rád, že on samozřejmě má temperu, že? A jsou rád, že se na to podívá. On uměl namalovat hlavně, když jeli koně, třeba vezli kvas, no, že můj otec byl pálený žel, tak mi to udělal. To z, normálně ten pot na tom obrázku na tom koni bylo poznat, ale to prostě ta jak živé figura toho koně, bylo, prostě to byl kůň. Všecko to byla jeho, vůbec pohyb člověka, možná pohyb těla, on to zabral úplně soprostě. Mám pár těch obrazů a říkám, takže to nedocenil. Mimo Hradiště, Hradiško, naše Ostrožsko, nikdo to nemá zájem. A tak, když je to doma a jsou Ostrožan, tak to neprodávám. Tak děkuju.